Já to zase naberu. Co se chvíli toto nového videa a dnešní video s Tomem? Čus, tady. A jdeme na Bedwars. Kde je to Bedwars? Jo, tady. Já jdu zatím na Bedwars. Počkej. Jsem na Bedwars. No, tak já jdu na Bedwars. No, a zbo si ty. Jsem modrej. Jo, tak bude modrý. Jsem modrej. Jo, počkej. Ne, nejsi modrý. Jo, jo. Jo, jsem. Nejsi, tak budu zelený jsme. What the fuck, a co mám udělat? Já to mám asi položit, ne? No, přesně. No, to je red. Tak já se tak jo, jsme red. Jo, dobrý, tak počkej. Hrajem, hoši, počkej. Já tady na tom serveru nebyl, tak kdybyste chtěli hejtovat, tak nemusíte. Dejte pro tohle video 7 lajků a bude další video s Tomem. Díky, dejte 7 lajků a bude další video s Tomem. Kde se mnou je? Kuba, čus. Jemu dejte odběr, dávám. A dejte i tomu, já vám ho dám do popisku a on to splete zase a nedám je tam. Já taky, takže určitě vám. No tady to bych kamu, ale na tenhle server chodí milion lidí. Já vím, a tady tím bych chtěl aspoň 10. A já chci 7. Já chci sedm, protože s Tomem videa budou častěji. Dejte Tome. Ale normálně? A my jedem zítra na dovolenou, takže zítra možná vyjde video, natočím jo, něco. Hej, už jsme tady. Hej, nazdar výletu. Hej, necháš mi to. Hej, sláva, nazdar výletu. Ty vole, dej mi to tady. Hej, já mi to pak padá. Iron Man. Už mi to padá, takže vyhypím to tady na 20 milionů. A já točím? Točíš. Jo, kam ty to? Kámo, já jsem tady vlád. Já si dám 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kdo by určitě chtěl grafiku? Pink. Zbrácho. Iron, já ti dám iron, dobře? What? Já ti dám iron. To musím na iron, jo. Jo. To se rád tak klamsky. Počkej, bacha. Kdo? Nějaký hacker. Dobrý, mám si. Jasný, žlutej hacker, co? Hej, ty mi nedáš to, já, jo. Já ti dám. Chceš mi meč? Kup mi meč, díky. Jo, já ti koupím. Chceš kdo? Tady jsou sami čínský. To ti dělám mě nechcípně, jo. Oni tady mlátěj lidi, what the fuck. To dělám mě, no. Dej mi meč. Slyšíš, Kivínko? Kivy. Jo, díky, čus. Na, už je tady. Co mi dáváš zase? Jo, brnko, dík. Ne, to mi stačí zatím. Když tak brnko. Ty vole, mě rozestavěj, co tu nedostavěj. What the fuck, jsou jako lamsky. Já ji zastavím. Tak ji dostav, stejně já neumím stavět, takže to je jedno. To jsem se vám mohl přiznat zrovna. Tak, kámo, co děláš? Já to musím teďka přeskakovat. Jo, dobrý. Ne, ty radši nic nedělej, jo. Já jdu jenom za tebou, jo, tak klid. Co to je, on lítá. Ty bo, what the, mě taky. Počkej. Tak hexy nemáme rádi, Tome, vy. Tak to napíšu do pořádku, tak je to. A není to clickbait, to vše. To není to jako clickbait. Nemusíte, jako. Tak pojď na Bedwars. Co já? To znač, jo. No. Jsem zase na Bedwars. Jo. A teď se tam, no, tam se. Ne, tam se. Jo, no, a to máš Bedwars. No, já to mám na 60 FPS. To je dost, kámo. Co? Jo, kámo. Čo, kámo? A jsem blue. Jo, jsi blue? Ne, jsem rád. Jo, tak jde, jsi rád. Jseš rád? Jo. Teď jo. Kde seš? Tady. Já tě nevidím. A jo, už tě vidím, čus. Já točím 4 minuty. Já to ještě jednu hru dáme. Kam já napíšu. Já napíšu, že tady byl hacker, no. Proto to bylo hrozný, že mi na nás naletěli. Já napíšu Bad Wars s host s Kubou. S hostem. Bad Wars s hostem. Ale když se kouknu do popisku, tak hned zjistím, že to jsem já. No, tak protože my jsme spolu videa měli.
a budem nadál. Dokud se teda nerozdělíme a nebudem, už stejně budem navždy kámoši, veď to na ten story. I Battleground. Ty jsou dobrý, kámo. Já je viděl. Ty jsou hodně. Ment, kámo, natáčel je. A to mi docela dobrý. Ty mi zase vemeš, tak mi koupíš to. Vlastně. Jo, nechci to koupit. No tak jsem tu zas, jsem tu mám... Jo, ty kutečíš? Jo. No, takže tady máš čarodějku. A tady si ještě něco kup, nějaký prášky na spaní. Proč bych si měl kupovat prášky na spaní? Dobrý, tohle je teda naše poslední hra, kdybyste věděli. Bože, mě, jak debilovi, se vyplo video. To se občas stává, to jako, jestli nevíte, tak jste to dělali. Dobrý. Dobrý, kámo. Hej, počkej, nevíte. Já radši ty bloky udělám. Já umím stavět. Tak radši... Jestli mě budeš urážet. Hej, bacha. Tak si mě nepřej. Můžu? No tak ještě jeden fail, dobrý, no. Hej, počkej, tak koukej na mě. Já na tebe budu koukat. Tak já no, to. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, já se s tím učím a čus!